Na novou sezónu Šance ligy se nepřipravovali jen hráči, ale i rozhodčí. Fyzickými testy prošli všichni a tak se mohou pustit do práce. Do nového ročníku vstupujeme s řadou novinek. Kalibrovaná offsideová čára by měla přinést, a já věřím tomu, že přinese větší spravedlnost, protože určitě to je lepší, než když člověk to dělá od oka subjektivně. Jinak VAR centrála, to je skvělý, za to musím poděkovat LFA Outu, protože je dobře, že se varisti a varisti, že se nebudou potkávat s funkcionářem a nebudou pod takovým tlakem. A budou mít díky nové technologii i jako lepší podmínky pro práci, budou si to moc zazoomovat, budou mít k dispozici víc kamer, takže bych řekl, že přecházíme z Tramlanta do Škodovky. Změn v pravidlech moc nebude, taková asi nejzásadnější nebo pro diváka nejzajímavější bude asi šesté střídání v případě zranění hlavy, což už ve světě je a vlastně probíhá to, tak to bude vlastně od příští sezony u nás. Asi nejzásadnější novinkou bude centrála VARu, kalibrovaná čára. Myslím si, že nejvíc sporných momentů v loňské sezóně bylo právě co se týče těch offsideů, takže tu kalibrovanou čáru vítáme a věřím, že právě těch sporných momentů díky ní ubude. Nemělo by ubýt jen sporných momentů, ale také zbytečného diskutování hráčů s rozhodčími. Od nové sezóny budou se sudími mluvit pouze kapitáni. To je podle mě skvělá věc i pro to rozhodství, protože to, co se dělo jakoby poslední roky, tak to nebylo dobrý, rozhodčí byli pod tlakem a mělo to vliv i na mladý začínající rozhodčí, kteří potom třeba i kvůli tomu končili. Já furt říkám, že fotbal je hra o emocích a ty emoce z toho nemůžeme úplně vymazat, to k tomu patří, ale myslím si, že díky tady tomu pravidlu by mohlo být takových těch hloučků kolem rozhodčího a bylo by to ku prospěchu té plynulosti hry a toho finálního produktu. A věřím, že se sezóna povede, ať už po naší rozhodcovské stránce, tak i pro tu veřejnost a pro ty diváky.